Podvečer, vážení přátelé, tak tady máme zase pondělí. Uteklo to jako voda. Tentokrát ale začnu dobrou zprávou. Tak ona ta zpráva je dobrá tak napůl, ale každopádně je to v kategorii těch, které jsou pro nás lepší. A to, že v Evropské radě byl zablokován už druhý pokus o povinné nacpání migrantů do především východních států, tedy do států postsocialistických, kde těch migrantů je oproti tomu západu mnohem a mnohem méně, zaplať Bůh. Tentokrát to opět zablokovalo Polsko a Maďarsko. Díky jim. Současná legislativa Evropské unie hovoří jasně o tom, že pokud je jeden návrh zablokován, vetován, takže už se nesmí nikdy projednávat. Jenomže ono to tak není. Jistě si pamatujete, že před časem, když nás chtěli dostat do maximálního područí, tak si Evropská komise vymyslela takzvanou Evropskou ústavu. Je to už delší dobu, mnozí z vás si to ještě pamatují, mnozí z vás ne. A tehdy ještě platilo ve všech zásadních hlasování v té Evropské radě, kde hlasují všichni premiéři nebo prezidenti, podle toho, jaký je tam systém, jestli prezidentský nebo parlamentní. A musí to hlasování být takzvaně ve shodě. To znamená, že musí všichni pro ten návrh hlasovat. Jakmile je někdo, jeden stát, jeden premiér nebo prezident, je jedno, jeden představitel toho státu, proti, tak to není přijato, protože to není ve shodě a nesmí se už o tom nikdy hlasovat. Tehdy, když dělali tu Evropskou ústavu, tak si ještě hráli na demokraty, protože Evropská unie už u samého vzniku začala popírat demokracii a nahrávala korupci. To bylo plánovité už od vzniku této, nemluvím o Evropském hospodářském společenství, to bylo v pořádku. Ale tehdy si ještě hráli na demokraty a mysleli si, že mají podchycené sdělovacími prostředky oblbnuté obyvatelstvo veškerých států Evropy. Takže namísto toho hlasování bylo povinné referendum, stejně tak, jako bylo povinné referendum v každém státě, který chtěl být součástí Evropské unie. Jistě pamatujete, že v roce 2003 náš pan tehdy premiér E.T. Špidla tak hovořil tak nadšeně, jak to bude ráj na zemi, ta Evropská unie, já nevím, co ještě. A samozřejmě hlasovalo se, nevím, jak to bylo už v té době, v roce 2003, nebo začátkem roku 2004, protože jsme vstoupili nějak začátkem května 2004, tak to referendum bylo pro vstup. No, protože oni se nám tady předkládali přesně podle stylu starého českého přísloví, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají, jenom samé pozitiva a jenom samé výhody a bude to ráj na zemi a cestovat budeme moc a bude spoustu banánů a já nevím čeho ještě. Lidi, kteří trošku přemýšleli, tak ti hlasovali proti, včetně mě tedy, protože já jsem moc dobře věděl, že veškeré tyto evropské společenství jsou jenom na jednu věc, aby z těch států ti, kteří se dostanou do čela toho společenství, tyli. Bylo to v RVHP a já jsem tehdy upozorňoval, že z jednoho chomoutu RVHP, které nás okrádalo, takže jsme vylezli a do druhého Evropského unie vlezeme. No nicméně i v mé rodině spousta členů mé rodiny hlasovala pro, já jsem snad byl jediný, kdo hlasoval proti, ale tehdy se potom referendu přiznal pan Špidla
A to bylo to nejhorší zjištění pro mne, že pokud by referendum nevyznělo ve prospěch vstupu do Evropské unie, že už Česká republika má sepsáno tolik smluv a dala do toho tolik peněz, že i bez tohoto referenda by se to muselo nějak udělat, abychom tam vstoupili, že už to nejde tam nevstoupit. Tím prakticky přiznal, pokud by referendum nedopadlo příznivě, pokud by lidé nechtěli vstoupit do Evropské unie, tak se sfalšují volby. On to tam v podstatě přiznal. Tak tenkrát o té Evropské ústavě velkoryse, protože si mysleli, že mají zmáknutý PR-ka a sdělovací prostředky ve všech státech Evropy, tak podmínili přijetí Evropské ústavy lidovým hlasováním, referendem. A platila ona schoda. To znamená, že jakmile jeden stát v referendu neodhlasoval přijetí této Evropské ústavy vedoucí k unifikaci státu, Spojených států Evropy, tak to jednou provždy padá. Tehdy dva státy, bylo to Irsko a Nizozemsko, byly první, které prováděli to referendum a nedopadlo to dobře. Tyto dva státy to nepřijali, takže Evropská ústava padla. Podle legislativy Evropské unie by se už o tomto problému nikdy nemělo jednat. Chyba lávky. Netrvalo dlouho a měli jsme tady Lisabonskou smlouvu. To bylo totiž naprosto stejné, jako byla Evropská ústava, ale bylo to ještě rozšířenější, bylo to ještě složitěji napsané, bylo to ještě asi o 300-400 stránek obsáhlejší, aby to opravdu nikdo nečetl, a jinak se to jmenovalo. Ale naplňovalo to naprosto stejný účel jako Evropská ústava, nebo Ústava Evropské unie. Ale už tam nebylo podmíněno referendum, raději. Už tam bylo podmíněno odhlasování parlamenty jednotlivých zemí s podpisem prezidentu. A samozřejmě, na rozdíl od občanů, kteří předtím odmítli v Irsku a v Nizozemsku tu Evropskou ústavu, tak politici všude v Evropě jsou napojeni na ty penězovody, to za prvé, za druhé jsou vydíraní, protože se vždycky dostanou do, od začátku Evropské unie, se vždycky dostanou do pozic politiků ve vrcholných funkcích jenom ti, kteří jsou buď totálně neschopní a blbí, že budou poslouchat na slovo, nebo jsou vydíratelní, a nebo na ně něco vědí, co by je okamžitě zničilo, aby byli poslušní. Nikdo jiný se tam nedostane. No a víme to všichni. Lisabonská smlouva byla podepsána a odsouhlasena všemi parlamenty členských zemí Evropské unie, tehdy ještě i s Velkou Británií, a byla ratifikována hlavami států. Tehdy se český prezident Klaus zdráhal podepsat tuto, nebo ratifikovat tuto Lisabonskou smlouvu, protože tvrdil a měl pravdu, že podpisem a ratifikací prezidenta tuto smlouvu, když ratifikuje, uvrhne Českou republiku do totální závislosti a podřízenosti Evropské unie, to znamená Evropské komise, to znamená lidí, kteří nikdy neprošli žádnými volbami a řídí Evropu. Tehdy to odmítal podepsat a dokonce už se začalo dávat dohromady, už se organizovalo, samozřejmě za Serešovy peníze, se organizoval lékařský tým, který by uspořádal lékařské odborné koncílium, kde by posuzovali svéprávnost prezidenta Václava Klause, a kdyby na poslední chvíli jako poslední představitel evropských členských zemí
tu Lisabonskou smlouvu nepodepsal, tak by ho prohlásili za nesvéprávného, násilím by jej zavřeli někam do nějakého pavilonu v Bohnicích a věřte tomu, že by to dopadlo s prezidentem Klausem stejně tak, jako to dopadlo s Jackem Nicholsonem v tom Formanově filmu Přelet nad kukaččím hnízdem. Udělali by z něj skutečně lidskou trosku. Václav Klaus to moc dobře věděl a znova říkám, už po několikáté, Václav Klaus není mým šálkem čaje, ale přesto jsem mu držel v tomto palce a vůbec jsem se nedivil, že nakonec tomu nátlaku podlehl, protože by ho totálně zničili fyzicky i lidsky a že to podepsal. Takže tam to byl přesně první příklad toho, že se něco odmítlo, nebylo to ve shodě, tak se to nazvalo jinak a hlasovalo se o tom znova. To nemá s demokracií, prosím pěkně, nic společného. Tam se totiž nehlasuje o tom, jaký má ten materiál název, ten se může měnit. Tam by se mělo brát, jaký má účel a cíl. A jestliže to je stejný účel a stejný cíl, byť s jiným názvem, Evropská ústava, Lisabonská smlouva, takže by se to nemělo projednávat. Jak vidíme, Evropská unie a Evropská komise si vymýšlí naprosto skvělá pravidla, aby je sama nedodržovala. A s těmi kvótami na ty povinné přerozdělování těch migrantů, tak to bylo totéž. Nejdříve to byly kvóty, povinné kvóty. Proti tomu se postavily nějaké státy, neprošlo to ve shodě. Tak se to teďka zase nazvalo přemisťování a integrace, zkrátka jiným názvem se ten materiál opatřil a hlasovalo se o tom znova a znova to neprošlo. No, proč to neprošlo? Oni totiž ty chytrolíni v Evropské komisi nechali hlasovat tu Evropskou nebo Radu Evropy, to jsou všechny představitelé členských států, zrovna v době, kdy ve Francii vypukla válka mezi migranty a státem. Ta válka je tam na takové úrovni, že migranti, kteří tam bojují proti bezpečnostním složkám, tak už vytáhli ze svých skladišť v mešitách kalašnikovy a brokovnice. Jinak jak kalašnikov, tak brokovnice je specificky výborná zbraň pro pouliční boje na krátkou vzdálenost. Kalašnikov, protože má velkou kadenci těch kulek a ty brokovnice, protože ten rozptyl těch broků je široký a zasáhne víc lidí, pokud jsou nahňáňány na sobě. Takže v tuto dobu nešťastně se vůbec není co divit, že Poláci, kteří z náboženských důvodů tam nechtějí muslimy, a Maďaři, kteří odmítají ty migranty a priori z podstaty, protože nechtějí, aby tam žili nepřizpůsobiví lidé, a zablokovalo se to. Já jsem zvědavý, co si vymyslejí teď. Ale ještě jedna informace. Už se množí, a je to delší dobu, z Evropské komise, to je těch 27 komisařů nikým nevolených, přičemž jich tam jenom pár rozhoduje a ty ostatní jsou tam křoví, ani je neznámé. No tak oni jsou to vůbec neznámí lidé, protože nikdy neprošli politikou, nebo prošli politikou, ale my je neznáme, protože jsou z ciziny. Tak oni už tam vážně vyjednávají, největším propagátorem toho je Ursula von der Leyen, nebo německy Ursula, a mě to připomíná latinský název Ursus, to je medvěd. Ona se taky chová jako medvěd ve včelíně, ta Ursula. Tak oni tam už jednají o tom, že je nedemokratické, že jeden malinkatý stát, teď mám na mysli Maďarsko, který má sotva 8,5 milionu lidí, zablokuje správnou věc pro 500 milionů lidí z celé Evropské unie. Takže by se to mělo změnit a že by se měly udělat legislativní změny takové,
že by se hlasování ve shodě, to znamená s právem veta pro každého, mělo skončit a mělo by se hlasovat prostou většinou. A protože, jak v Evropském parlamentu, když se hlasuje, tak tam je počet těch europoslanců podle množství lidí v jednotlivých státech. To znamená, že nejvíce poslanců tam má Německo z celé Evropské unie. Na druhém místě byli Angličani, kteří už tam teda nejsou. A pak byli Francouzi a Italové, protože to jsou největší evropské země. Ale nejvíce těch poslanců tam má Německo, protože je největší. To znamená, že ty malé země, i kdyby se nakrásně všechny spojily, jakože se nespojí, mám teď na mysli Maďarsko, a mezi ty malé země počítám i Polsko, a i když Polsko je velká země, má 44 milionů lidí, to je hodně, tak i kdyby jsme se spojili i s těmi Poláky, z Řeky a dalšíma malými státy, nikdy by se prostou matematikou nedostali na počty poslanců Německa a Francie. Těchto dvou zemí, které, když ty poslance spočítají, mají většinu. Takže takhle by se mělo hlasovat i v té 27. Už jenom 27, bylo jich tam 28. No protože tam by ty velké státy mají také většinu. A tím, že se sebere malým státům právo veta, tak se tyto malé státy stanou čirými a nefalšovanými koloniemi evropských mocných států, které si s nimi budou moci dělat naprosto, co chtějí, protože si všechno prohlasují. A tyhle malé státy se můžou, jako je Česká republika, Maďarsko, Rakousko, se můžou stavět na hlavu a ušima se odstrkovat a není jim to nic plat. O to tady usiluje Evropská komise, aby se to hlasování změnilo z hlasování ve shodě, to znamená s právem veta, na hlasování prostou většinou bez právy veta. Ty státy můžou být proti, ale oni prostou většinou je přehlasují. Takže zaplať pánbu, že se nám ještě stačilo tyto povinné, no já to nazvu tak, jak to v podstatě je, kvóty, takže se to Maďarům a Polákům podařilo zablokovat. A teďka, o co to je nebezpečnější? V tom návrhu bylo uvedeno, že státy, které mají podle počtu obyvatel a tak dále, tam jsou různé kritéria, které vyhovují těm západním státům samozřejmě, a neberou se, prosím vás, potaz migranti z evropských zemí, to znamená třeba, my máme na počet obyvatel z celé Evropské unie největší podíl migrantů, takzvaných v uvozovkách válečných utečenců z Ukrajiny. My jich máme v přepočtu na počet obyvatel nejvíc. Ze všech států Evropy máme nejvíc. To se nepočítá. Ale máme tady málo migrantů. Takže, a to je to největší svinstvo. Už se o tom hovořilo, já to ještě zopakuju. Teda u nás tady na studiu Beta se to hovořilo s někým, já to zopakuju. Ty státy, které by nám posílali v první řadě, se jednalo asi o 30 tisíc migrantů poslaných z Německa, tak ty by nám sem posílali tu nejhorší svoloč, která dělá brajgl, která vraždí, loupí, znásilňuje, vypaluje kostely a auta. Oni si mají problémy a právě tyto lidi by nám sem posílali, aby se jich zbavili. Ale to by nedělali jenom Němci, to by dělali Francouzi, to by dělali Belgičané, Holanděni, všichni by se nejdříve zbavovali nejhoršího póvlu, který vůbec nemá v úmyslu se integrovat a vůbec nemá v úmyslu, nedej bože, pracovat. Ale čím více budou žvát o tom, co mají nárok a tadyhle to všechno. Takže jsem zvědavý,
jak dlouho to bude trvat, než se podaří Evropské komisi zrušit ono hlasování ve shodě, které bylo přece jenom demokratickým hlasováním, protože i malé země Evropské unie měly právo a možnost hovořit do vývoje Evropy a unie, kterou si de facto platí ze svých rozpočtů. Tak jsem zvědav, kdy se jim to podaří zrušit na to prosté hlasování prostou většinou. A pak už sem je budou spát pod tlakem. Jinak pan Rakušan byl hrozně naštván, že Maďarsko a Polsko neprojevili soucit s těmi nešťastníky. Víte, kolik když teďka zastřelili toho kluka, 17-letého Alžířana, který podle informací, já nevím, jestli jsou pravdivé nebo to, ale který přijel z Polska v pučeném polském autě, protože neměl řidičák, ani snad v 17 letech nemají řidičáky, tak ten byl chudák pracovitý, on rozvážel pizzu s tím polským autem. Já jsem četl něco jiného, že to byl drogový dealer. A jestli pak víte, kolik jenom za víkend, první víkend těch bouří, těch migrantských, schořelo v Paříži aut. 1700. Myslíte si, že by to k nám nedorazilo? Ani. O tom nepřemýšlejte, to víte, že jo, protože tito lidé by sem právě přišli. Toto tady chtěl, 30 tisíc první vlně jich tady chtěl Rakušan. Takže zaplať pánbu za Maďary a Poláky v Evropské radě. A další věc. Začínají se nám tady množit velké problémy s Ukrajinci. Už víme o tom, že tam v tom Brně došlo k vraždě jednoho mladého cikána. Vznikly tam cikánské protesty, chtěl se tam udělat demonstrace, nakonec jim to rozmluvili. V Pardubicích potom někde se poprali cikáni s Ukrajincem a došlo taky na nože. Tam nikdo nepřišel o život, jenom v nemocnici ho tam ošetřili rozřezanou tvář nebo co. Ale začaly se množit tyto násilnosti. Ale vážení přátelé, všichni bychom si měli z těch cikánů, českých cikánů, nebo řeknu takhle českých, cikánů, kteří mají české občanství, bychom si měli vzít příklad. Všimli jste si, jak i přes nesouhlas těch jejich neziskových organizací, Róme a já nevím, jak se jich jmenujou, které jenom cucají prachy, aby se měli dobře ty jejich představitelé, tak jak to cikáni umí, tak bez ohledu na jejich stanovisko se ty cikáni dokázali okamžitě spojit a jako jedna parta proti těm Ukrajincům vytáhli. A nejenom v Brně, a nejenom v Pardubicích, ale všude. Všude, protože ty Ukrajinci se chovají, jako kdyby jim ta země patřila, jako kdyby byli jejími pány. A jsou stejných povah jako ty Romové, ty cikáni, tak zákonitě se dostali do střetu. Ale na rozdíl od nás, ne Romů, ne cikánů, kteří se nedokážeme sjednotit ve volbách, i když víme, že nám jde o kejhák, tak oni se sjednotit dokážou. A to je něco, co na nich obdivuju. Oni nestratili hrdost, vážení. Oni nestratili odvahu. Cikáni se nechtějí nechat zotročit nějakými přivandrovalci a je jim jedno, jestli jsou z Ukrajiny, anebo jestli jsou z Moldavska, nebo z Čečny, nebo odkudkoliv, protože jsou hrdí. Češi svou hrdost už dávno ztratili a nedokážeme se sjednotit. A jak říkám, i když nám jde o kejhák. Vy se jenom podívejte na státní dluh. Státní dluh letos v prvním čtvrtletí už překročil 3 biliony korun. Já si pamatuju, protože sleduju rozpočty a sleduju ty výsledovky vždycky. To je veřejná informace. Takže než byl ten
výmysl, to svinstvo s covidem, to uměle vyvolené svinstvo s covidem, tak vláda Andreje Babiše dluh snižovala, měla přebytový rozpočet. Samozřejmě za covidu tam nasekali veliké dluhy, no však taky pan Fiala a Rakušan a paní Pekarová, já nevím, Richterová, Bartoš řvali jak protržení, že vláda Andreje Babiše málo dává peněz těm soukromníkům, kteří museli zavřít, že jich víc a víc peněz umělcům a já nevím každému. No a Babiš podlehl. Takže se to zadlužilo. To by se zadlužila každá vláda. Teď se tady vymlouvají na válku na Ukrajině. Na jednu stranu dotují, stoprocentně dotují Karlovarský filmový festival, kam se ten Šašek, náš premiér, šel ukázat s těmi filmovými hvězdami. Mimochodem by největší hvězda tam byl Russell Crowe. Myslím, že hrál toho Gladiátora nebo co, jinak tam bylo nasekaných historických chyb, že jsem to ani ten film nedokoukal. A on tam, co tam dělá, nasává tam jak blázen a dělají z něj velkou, velkou hvězdu a ten náš premiér se tam s ním jede fotit. A teď si představte, že on, aby si zvednul PR-kovou, řekl bych, preference, tak si akorát ještě pohoršil, protože jsem četl ty diskuze a už i pravověrní sluníčkáři ho mají plný zuby, protože vidí, že to je naprosto neschopný, hloupý člověk. A nezáleží na tom, jestli má 10 nebo 50 titulů. Ty tituly to jsou jenom o memorování, že si něco nahnali je do hlavy, ale jinak moudrost tam není. Na jednu stranu si půjčujeme další miliardy a miliardy eurů u banky evropské, abychom je mohli spát Ukrajině. Přičemž jsem se dočetl a znova opakuju, z veřejně přístupných zdrojů, a nevím, jestli je to pravda, protože se to nedá ověřit, ale Volodymyr Zelenský za dobu svého prezidentování získal majetek v hodnotě 1 miliardu dolarů. Odkud? No samozřejmě i od nás, od Čechů, z našich daní, protože vláda jiné peníze, než které vyrve z lidí, nemá. Takže tam se bere půjčky z Evropské unie, to budou platit naši pravnuci. Jestli se nebude muset rozprodávat země, jako to dělají Řekové, kterým už nepatří ani jediný, pomalu jediný přístav větší. Všechno už museli prodat. Začínají prodávat ostrovy, svoje nádherné ostrovy začínají prodávat. Takže jestli budeme mít tuto vládu až do konce volebního období, tak nás tato budoucnost může čekat. A jsme zase u toho. Ty Rómové, Cikáni se dokázali během jediného dne sjednotit. A byl to bugr. Měli z nich policajti strach. A my? Podívejte se na volby parlamentní. Si s náma, s lidmi, kteří to myslíme ze zemí naší, dobře vytřeli zadek. A my jsme jim tomu ještě tleskali. Tleskali tím, že jsme svoje hlasy házeli jim do chrtánu. Milion hlasů jsme jim naházeli do chrtánu. Přišly druhé volby, komunální a senátní, totéž posílila ta pětikolka. Prezidentské volby. No přece nebudu volit komunistu, tam někdo psal Babiše, ale že Babiš byl komunista jenom jako, aby byl v tom zahraničním obchodu. Když to Pavel byl kovaný kádr, vychvalovaný, protože na špionáž, zahraniční špionáž, byli vysíláni jenom ti nejoddanější bolševický komunisti. A že ho má teď na hradě, mu nevadí. Tomu samému člověku jenom to ukazuje o malost českého národa. Tady hodně často nadáváte mě, proč házím všechny do jednoho pytle, že oni, tedy naši posluchači, volili správně. Ano, já taky volil správně. Jenomže demokratickém hlasování, tedy referendu neboli volbách, platí to, že ten, kdo má víc, tak bere všechno. A my jsme volili jako národ blbě. Taky si to dávám za vinu, že jsme dostatečně dost neupozorňovali, co nás bude čekat.
Tak to by bylo k tomu, že se musím sklonit teď v úctě před cikány, jak se dokázali sjednotit, jak dokázali držet i přes bitky a krev, ale držej se. Jako jeden chlap a jedna ženská se držej. Takže všechna čest. My to nedokážeme. Tak a pak tady mám poslední informaci, kterou jsem se teď dozvěděl. Já naivní hlupák jsem se domníval, že v České republice, když je člověk odsouzen, byť za to, že nic neudělal, protože právo tady už dávno pláče krvavé slzy a spravedlnost ta už ani nevylejzá z hrobu, takže tím to končí. Omyl, omyl. Představte si, že nám teď došel od soudu do datové schránky papír, že Svobodné rádio musí zaplatit náklady na řízení, na soud, a našim právníkům přišel do datových schránek papír, že i my tři, tedy já, Josef Skála a Jiří Václavík, musíme zaplatit dvojnásobnou částku jako náklady na řízení, soudní řízení. Chápete ten paradox? Tady se odsuzovala Čína, že když tam se korupčník, nějaký korupčník vysoce postavený, když rozkrádá miliony, miliardy a ten státní úřad v Číně na něj dojde, tak je popraven, a ti pozůstalí musí zaplatit nejenom to soudní řízení, ale i tu kůlku. Tak to tady ty novináři mainstreamoví řvali jak protežení, jak to není demokratické. Ale my teď musíme zaplatit poplatky na řízení, na soudní řízení. Ale rozhodla o tom jakási vyšší úřednice podle nějakého paragrafu blablabla, bla, bla. Vážení, ale teď si představte, Městský soud v Praze, to znamená soud druhé instance, proti jehož rozhodnutí a usnesení soudnímu není odvolání, pouze dovolání k Nejvyššímu soudu, tak tento soud, Městský soud v Praze, v tom materiálu neuvede ani číslo účtu, na který se mají ty peníze, ty náklady na to řízení poslat. A já vám řeknu proč. To je zámysl. To je schválně. Protože pokud to nezaplatíme do určitého data, no tak nám ta samá vyšší úřednice může dát až 500 000 korun pokuty. A když zavoláte na ten soud, tak si vás tam předávají jako horkou bramboru a stejně vám nikdo nic neřekne. Takhle u nás funguje justice. Takže nejenom, že jsme odsouzeni jako zločinci, ale ještě jsme si tenhle ten nespravedlivý rozsudek museli a musíme zaplatit. Jak Svobodné rádio, tak my všichni tři jednotlivci. Vážení, věděli jste o tom? Já jsem to netušil. Ale žijeme v Evropské unii, žijeme ve státě, kde justice už ztratila veškerou vážnost, jako všechny státní, vládní a úřední orgány. My se tady měníme na diktaturu nejhoršího zrna. Já už jsem hovořil minulý týden o tom, že jsem byl potěšen, že aspoň vzrušil ten druhý, teda soud druhé instance, ty městské soudy, zrušili po odvolání rozsudek paní učitelce Bednářové, ale zatím je nepravomocný, protože se státní zástupce odvolal, takže se bude teda tak byl soud první instance, takhle. První instance soud, takže se odvolal a bude to zase k tomu městskému soudu. No a pana Vrábela už odvolací soud sprostil toho obvinění, co byl odsouzen, a zrušil ten rozsudek a vrátil to soudu první instance, takže se to bude znova probírat tam u něj.
ale daleko a mnohem víc platí rozsudků, politických rozsudků za názory. Protože současné politickém systému a státu, ve kterém bohužel žijeme, tak se trestá i jiný názor, než je oficiálně povolený. A teď si projděte pamětí, ve kterém období se toto uplatňovalo ještě hůře. Podobně a mnohdy ještě hůře. Tak. Vážení přátelé, to bylo vše, co jsem měl dneska na mysli. A my teďka se dáme do vašich otázek. Žádná SMS-ka nic tady není. Tak já se podívám jenom, co mi tady přišlo v mailech, protože když tady jsem sám, tak tady mám otevřené dva počítače. Takže tady, to jsou tady obrázky nějaké. Takže tady je varování před, to se musím podívat, neziskovky a charita Jaroslav Foldyna. Ten tvrdíl, že Vendula Svobodová dneska jinak ani nevím, jak si po celá léta z nadace, kterou zastupuje, bere měsíční oblu 180 tisíc korun. Takže pan Foldyna říká, že ta paní Svobodová Vendula, po manželka po hitmakerovi Karlu Svobodovi, tak je v čele nějaké nadace a ona dostává z té nadace, si bere peníze ve výši 180 tisíc měsíčně. To je teda síla. A to určitě dostává i od státu. Tak první telefonát vemu. Dobré odpoledne nebo dobrý podvečer, slyšíme se. Dobrý podvečer, pane Kapale, Slavomír Kiš z Komárna. Pane Kapale, úplně s vami souhlasím. A neviem, dneska som žiaľ nestihol od začiatku reláciu. Neviem, či ste spomínali dvojité hlasovanie pre pomoc Grécku. Tu na Slovensku kvôli prvému hlasovaniu, keď sme pomoc Grécku zamietli, padla vláda a Európska únia donútila Slovensko hlasovať ešte raz o pomoci Grécku a Eurovale, keď im to prešlo. Oni dajú hlasovať dovtedy, kým nebude výsledok. Přesne tak, i když ja už, áno, máte pravdu. No. O tom som nehovořil, ale říkal som iné příklady, ale je to v rozporu s normálnym uvažováním. No áno, je to v rozpore s demokratickými pravidlami. Áno, tak keď sa o niečom rozhodne nie, tak nie. A nie zatiaľ si lidkým, im to neprejde. Tak si potom tomu daj iný název, som říkal. Oni si tomu dají iný název, no, a už je to iný materiál, i když se jedná o naprosto stejnou vec. A je to svinstvo, áno. Áno, áno. Potom pamätám si takú vec, keď Slovenská republika vstúpila do Európskej únie, otvoril sa nám Schengen. A naši kakaoví, tie spoluobčania, sa rázom hrnuli do Škandinávie, do škandinávskych krajín a krajín Beneluxu, ktoré nám ich zápätí vracali, pretože zistili, že sú to neprispôsobiví občania. Tak sa pýtam, kde bola vtedy solidarita? Prečo sa o nich nepostarali? Prečo nám s nimi nepomohli? Prečo my máme teraz pomáhať ich utečencom, ktorých si oni zavolali? Áno. Ano, a přesně tak. A ještě bych to dodal, ještě pane Keši bych přidal jednu další věc. Oni taky utíkali mohutně do Anglie, do Velké Británie. Ano. A vyústilo to v to, že Velká Británie sem poslala komisaře na naše české letiště, kteří se rozhodli, jestli toho, kterého člověka, ať to byl Rom nebo nerom, pustí nebo nepustí do letadla do Velké Británie. To už opravdu přesahovalo všechny hranice, tohleto. Ano, ano. A tretia vec, kde bola tá ich veľká solidarita, keď tieto krajiny západnej Európy drancovali Afriku, Južnú, Severnú Ameriku a zvyšný svet? Nám sa z toho čo ušlo? No ja som hrdý, že Slovensko a Česko sa toho nezúčastnilo. Ja som veľmi rád, že my sme z toho žiaden zisk nemali. Ale prečo my sa máme teraz starať o tých ľudí, ktorých ožobračili práve oni, ktorí teraz na nás tlačia? No pretože to je součástí veľkého plánu na zničení Európy. No ja viem. A predstavte si. No ale nie je to férové. No to férové to v žiadnym prípade není. Ale pán Schwab a pán Timmermans uvažují o tom, že Evropa by uživila 100 milionů Afričanů.
100 milionů, že by uživila Evropa. Ano, ale bez Evropanů. Ale bez Evropanů. Ale kdo by na ně dělal? To už neříkají. No. Však ano, oni by tu zničili všechno, co tu máme. Ano, přesně tak. A čo potom ďalej? A čo potom ďalej? Pane Kapale, už mám poslednú vec. Minule ste spomínali, že už ste boli v Komárne, že sa vám to strašne páčilo. Ano. Som rád, že sa vám páčilo naše mesto. Žiaľ, Lodenice sa úplne vydrancovali a zničili. Dneska je to chátrajúci podnik. Tam jediný zisk toho podniku je asi to, keď sa rozoberie nejaký stroj a predá sa na staré železo. Takže, a keď budete v Komárne, tak kľudne sa mi ozvíte na toto číslo a radi vás Komárne opäť pohostíme. Děkuju, teďka tam cestovat nebudu, já jsem tam jezdil služebně právě do těch Lodenic, strašně se mi to tam líbilo, byli tam moc příjemní lidi. Opravdu jsem tam byl asi dvakrát nebo třikrát a moc se mi tam líbilo. Takže teďka už, kdyby se tam dostal, tak si na vás vzpomenu, pane Kyši. Určitě, budem rád. Tak všechno dobré a pravím pěkný večer. Mějte se, naschledanou. Naschledanou. Tak každění přátelé, ano, já jsem tam ještě byl, dělal jsem reportáž z těch Lodenic z Komárny, tam se dělali říční námořní lodi, je? A tenkrát se tam dělala, zrovna dokončovala nějaká loď do tehdejšího, ještě existoval Sovětský svaz a byla to ohromná, nádherná loď, mně se strašně líbila a protože já mám vodu a lodě rád, tak jsem si to tam užíval. No, takže teďka jsem četl, že komárenské loděnice, že v podstatě jsou zugrund, že se zrušili jako všechno tady, co vydělávalo, samozřejmě, protože jsme brali přece práci tomu západu. Tak je mi líto, že ty nádherné, ty stavili tam krásné lodě, takže to je zničené. No, takové stejně jako plzeňská škodovka, stejně jako poldovka tady na Kladně. Já jsem dělal i tenkrát reportáž z poldovky, kde jsem se měl zadání, abych si tam povídal s těmi odborníky v té poldovce o tom, aby vysvětlovali, jak dělají tu speciální ocel, kterou byla poldovka, myslím, že legovaná ocel, tak kterou byla proslulá, takže vím, že mi to tam ukazovali a ukazovali mi to vyleštěný, no to bylo úplně nádherný taky, no a taky se to zrušilo. Jako všechno tady u nás. Další telefonát, stište si rádio a dobrý večer. Dobrý večer. Slyšíme se, pane ano, Kapale. Slyšíme, můžeme povídat. Já vás to slyším dobře a jasně. Den. Já jenom jsem chtěla říct kvůli té paní Svobodové. Ona založila Kapku naděje a pomáhá dětem s leukémií, protože jí na to umřela její holčička. No, ano. A na z toho si musí z těch peněz, který vybere na tyhle ty děti, si nechávat 180 tisíc korun měsíčně? To jako s tím nesouhlasím, já jenom jsem nevěděla, jestli víte, co to je za nadaci. Ale vím. To je ta Kapka naděje, tam byla taky paní... Ona byla senátorka, vzdala se toho kvůli tomu, že ona musela Alzheimerem Baudyšová. To nevím, já jsem viděla akorát potom, protože... Ale ta z toho potom odešla, ale já neříkám, že paní Svobodová by si nějakou korunu z toho vzít neměla, ale uvědomte si, 180 tisíc korun měsíčně. A neplatí z toho nějaký lidi ještě okolo? Ne, to je její mzda měsíčně. Nevím, no já prostě jsem jako jenom zaregistrovala tohle, co tedy si jsem dělala v saloně, takže v jednom, takže jsem s ní přišla do styku a vím, že to zakládala takhle. A vím, že Tereza Maxová to zakládala taky něco pro děti v dětských domovech. Ano, oni všichni to zakládají a tohle to, co já tady jsem říkal, tak tohle to rozkryl Jaroslav Foldyna. Aha, tak to nevím, to jako já takový hloupý to nevím. Tady já jsem jenom Vím, poslouchejte ještě dobře. Já jsem to neříkal, protože se nesmí ve sdělovacích prostředcích jmenovat další firmy kvůli nekalé reklamě, víte? Aha. Jo, to zase vy nevíte, že jo? Takže, no, to já nevím, no. No právě, takže to se nemá říkat jména. Když jsem se dozvěděl, píše pan Foldyna, Žvendula Svobodová, dneska jinak se jmenuje, ani nevím jak,
si po celá léta z nadace, kterou zastupuje, bere měsíční obolus 180 tisíc korun, nedal jsem korunu žádné žebrárně. A další nemalé peníze jdou dalším zaměstnancům. Co asi tak zbude na tu vlastní pomoc, píše Foldina. Jo? Tak ono to ještě pokračuje. Jo? To máte nejenom tady ta kapka naděje paní Svobodové, ale to jsou všechny tyhle ty nadace těchto známých lidí, kteří si z toho udělají jenom kšeft. Paní Baudyšová právě o tom mluvila taky. A ona založila taky ten, byla předsedkyní toho kruh, bílý kruh bezpečí pro ty děti a takové věci. A taky si brala 100 tisícový výplaty. Protože tam posílali nejenom velké firmy, dary, ale i obyčejní lidé. A hlavně tam posíláme my všichni tedy státní dotace z našich daní. A oni si potom berou takovýhle výplaty. Tohle to, co říká Jaroslav Foldina, to je měsíční výplata. Z toho musí zaplatit daně, samozřejmě. To mě zarazilo, no, protože nějak mi to k tomu k ní nesedělo. No, no aspoň vidíte, jak to je. A to ještě není všechno. Nejhorší je ta neziskovka Člověk v tísni. Jo? Ta neziskovka totiž dostává 13 miliard ročně jenom ze státního rozpočtu. Jo? Takže mě by zajímalo, kolik od té paní Svobodové, kolik vlastně těch peněz a na co těm dětem postiženým posílají. My máme postižený, já mám v rodině dvě těžce postižené. Pravnučku a přítelkyni syna. Nikdy jsme od žádné nadace těžce postižené nedostali ani korunu. Tak by napomáhala Motol v nemocnici. Ta moje pravnučka se léčí všude možně, protože to má, já nevím, jak se to jmenuje, nevnímá v podstatě a to. Takže, a nevím o tom, že by dostávala od paní Svobodové jakoukoliv korunu. Nevím o tom. Ona pomáhala v Motole oddělení hematologie pro děti, jo? Tam, kde byla leukemie. Jasně, tak by mě zajímalo, kolik asi tam peněz dostala. Nevím, to jako až tak do hloubky jsem se o to nezajímala, jo. Víte, kolik paní Svobodová zdědila po manželovi? To bylo do miliard, ten majetek. No, já mám takový pocit, že tenkrát zdědila víc dluhů než peněz, no ale nevím, jako neznám ji osobně. Já taky neznám osobně, ani pojím, netoužím, ale tady nemám, ale znám Jardu Foldinu a vím a osobně a vím, že by si nedovolil říct něco, co není pravda. Jo, to já vám věřím, že máte ověřené informace to. Jo, takže tady máme další. V českých neziskovkách pracuje celkem 56 tisíc lidí, 56 tisíc lidí v různý názvy. A víte, kolik se v nich protočí peněz? No, o tom radši nechci ani přemýšlet. 57, ježišmarja, tisíc, milion, miliarda, 57 bilionů korun. Tady uvádí to tady, to je 57 bilionů korun se v nich ročně protočí. Panečku, to jsou kšefty. Tak ale aspoň pomáhá těm dětem, když to člověk tisní, nepomáhá u nás nikomu, ale radši pomáhá dětem někde nějaké v Africe, do kterých nám vůbec nic není, že jo. A tak jsou to děti, že jo, jsou to dušičky. Já vím. Já vám řeknu ještě jinak, prosím vás. Když tady byly v roce 2002 ty šílené potopy, víte, kolik nám poslali bohaté Spojené státy na pomoc? Tady byly bilionové škody. No. $50 000. $50 000. Když tam byl ten Katrín, jo, tak my jsme tam poslali pětkrát tolik peněz. Takže pomoc, víte, ono to je od samcať pod samcať. No, když mě to hrozný, když se svět točí okolo zelených papírků, no. Přesně s tím se tak. Už nedá nic dělat. Přesně no. Tak. Tak nic, tak děkuju moc. Mějte se. Nezlobte se, že jsem opravovala. Ne, nezlobím, mějte se, díky, naschle. Naschledanou. To je přesně ono, lidi nevědí, zač je toho loket. Tady se uvádí jenom,
Když vidím, to říká Foldina, jak si u nás mladí lidé nemohou založit rodinu, protože nemají šanci pořídit si bydlení, i když pracují a pracují jak mohou, když vidím, jak si v 25 berou hypotéku, kterou budou splácet do konce života a po celou tu dobu se budou bát, aby neonemocněli nebo nepřišli o práci a jejich dům nebo byt nepropadl bance, když vidím, jak z toho stresu užívají prášky na uklidnění, na které si ještě musí doplácet, přestože řádně platí zdravotní pojištění, když vidím rodiče těchto dětí, jak by jim rádi pomohli, ale nemají jak, když vidím hádat se rodiny ze stresu, z exekuce, když vidím naše ženy a dívky, které místo toho, aby vychovávali naše děti, klopítají do práce ne proto, že dělají kariéru, ale proto, že jejich mužovi stát bere polovinu peněz, co vydělá. A oni tu polovinu musí vydělat zpátky někde za kasou v korporátním supermarketu. Když vidím naše lidi bez domova, když vidím naše nemocné, kterým nejsme schopni zajistit léčbu, když vidím, jak tyhle vystresovaní pracující a vymírající Evropany někdo donekonečna ždímá, aby poslal jejich peníze rychle se množícím Afričanům nebo je bez výsledku rozdal na neefektivních dávkách, tak je mi z jedné strany strašně smutno a z druhé strany mám obrovský vztek. Tohle, že má být charita? Ne, ne. To je vykořisťování a genocida. Takže tolik Jaroslav Foldina a já mu dávám za pravdu. Tak vážení přátelé, ještě vemu jednu SMSku, pak si dám přestávku a budem pokračovat samozřejmě po přestávce a budu rád, když budete volat. Takže vemu tak jedna SMSka, druhá SMSka, třetí SMSka od zablokovaných, to znamená, to jsou, já zablokuju lidi, kteří nejenom nadávají, tak a ty píšou pořád, takže to píše pořád jeden ten týž člověk, takže se podíváme na tu. Zdravím, pane Kapale, k těm cikánům. Dělali bordel, ale narazili na někoho s podobnou mentalitou. Jinak vám pošlu pár kaček na boj ze soudní zlovůlí. Napadla mě jedna věc, pokud se ze soudu neposlali číslo účtu, tak bych jim tam donesl hotovost a to v železných korunách. Marek od Pardubek. PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejvíce vystoupit a euro nebrat. No, to by se strašně divili, kdybych jim tam ty tisíce přines v drobnejch. Jenomže to bych je musel někde se získat, pan se vám je nedají. Takže děkuju jenom i za tu pomoc samozřejmě a děkuju i za podporu a za radu. Ale tady aspoň já jsem o tom hovořil proto, abychom viděli, jak funguje naše justice. Oni vám vyhrožujou, že když to nesplníte, tak 500 000 pokuty, ale aby napsali prostě číslo účtu, to je ani nenapadne. Člověče, schání si to sám. Takže vážení přátelé, my si teďka dáme 4 hodinky písniček, já se budu občerstvit, protože už mám opravdu sucho v ústech a jak říkám, já jsem do studia zásadně pítí neberu, protože jak tady rozkládám rukama, tak bych si taky mohl nalejit do nějakého zařízení a jsou tady drahá zařízení na vysílání, takže se budu napít a občerstvit a ve 8:45 se budu těšit na vaše telefonáty a budu pokračovat v SMS-kách. Máme po přestávce. Ještě jednou vítám všechny vytrvalé naše posluchače. Přeji krásný dobrý večer. A já se podívám na SMSky a přišla mi tady jedna od naší posluchačky, jedné naší, která nechce být jmenovaná, která mi napsala, že je spousta nadací, které pomáhají, opravdu pomáhají dětem a pomáhají postiženým lidem. A že jsem příliš negativní. Tak já vám řeknu osobní zkušenost. Máme v rodině invalidu, který je paraplegik. Neudrží se bez opory na nohách ani jednu vteřinu. A ve 14 letech dostal takový 3/4 vozík, když někam jedeme, aby jsme ho mohli odvést. A samozřejmě už je mu teďka 45 nebo 46 vyrostl a do toho vozejku se nevešel.
Obrátili jsme se tedy na zdravotnické zařízení, které poskytuje tyhle vozíky a podobné věci. A bylo řečeno, že na to nemá nárok, protože ten vozík jsme zatím nereklamovali, že by byl zničený. Když jsme říkali, že se tam už nevejde, tak to nebyl důvod. Doporučili nám, abychom se obrátili na nějakou nadaci, tam jsme taky neuspěli. Nakonec to dopadlo tak, že se za 60 tisíc kupoval vozík z vlastních peněz. Takže se nedivte, že mám vůči těm všem nadacím takhle vyhraněný negativní vztah, jak si tady paní posluchačka mi psala na SMS, že mám negativní vztah. A druhá věc, bavil jsem se s jedním bývalým poměrně vysokým manažérem jedné známé, velmi známé neziskovky, nebudu ji tady jmenovat, který mi říkal, jak to v těch neziskovkách, bavili jsme se u kafe a ještě mi říkal, abych to nikde neuváděl jméno ani tu nadaci, ale je to velmi známá nadace. Ze 100 korun vybraných peněz, a je jedno jestli ze státního rozpočtu nebo od donátorů, přijde na ty potřebné 1 koruna. 99 korun sežerou administrativa, platy, náklady, nájmy, energie a tak dále. Z každé vybrané 100 koruny se k těm potřebným u této veliké a známé nadace dostane 1 jediná koruna. Takže se vůbec nedivte, že mám takovýhle postoj. Tak a jdeme na další. A navíc ještě, máme tak úžasné zdravotnictví, že jeden můj známý kamarád, a v podstatě dva mám takové velmi vážné, který mají onkologické onemocnění a jsou to kamarádi. A kdyby neměli známé a neuplatili to, tak oni by je vzali na to zjištění rozsahu toho onkologického onemocnění nejdříve za 3/4 roku. Co si o tom myslet? A další věc. Tady se neziskovky předhánějí, jak pomáhají. Pamatujete, jak se sbírali na české děti, nemocné české děti, kterým pojišťovny odmítly platit léčbu, jak se vybírali víčka, aby byly peníze na jejich nutné operace, které byly drahé a pojišťovna to neplatila. Ale když se tehdy utopil a já u toho byl svědkem, ze Soňou jsme byli svědky, ten cikánský princ z Rumunska, tak jenom proto, že to byli cikáni a ještě tomu cizinci, tak toho byl mrtvej, ten tam byl pod tou vodou, tam byl 20 minut, než ho vytáhli. Takže to bylo celkem jasné. Zdravotníci mu těmi přístroji naskočili srdce, ale mozek byl mrtvý. On byl potom asi 12 dní ve Vinohradské nemocnici na nejdražších přístrojích, aby mu ten mozek oživili. A tenhrát jsem četl, že to stálo 1 000 000 korun denně. Ty cikáni nebyli, ty rumunští nebyli pojištění, rumunská pojišťovna to odmítla zaplatit, takže to platil náš stát, ten cikán stejně zemřel, ten princ maledej, byla to tragédie, 16-letý kluk to byl. A 1 000 000 korun denně pro člověka nečecha, cizího státního příslušníka. A na naše děti se vybírali víčka. Já si pamatuju, tak byl takový chlapeček, který měl jít na operaci do Spojených států, ty rodiče zoufalí scháněli peníze, aby mohli mu zachránit život, a než sehnali od hodných lidí, kteří tam posílali nejenom ty víčka, ale i ty peníze, než sehnali tu potřebnou částku, tak ten chlapeček zemřel. Takže ty rodiče potom oznámili, že dají ty peníze, které nepoužili na tu operaci, takže ji věnují právě dětskému onkologickému oddělení v Motole. Takže to jsou ty paradoxy. Nemám rád neziskovky. Tak jdeme na další SMSky. Srdečně zdravím. Bydlím v domě s pečovatelskou službou pro seniory, tedy levný nájem. Statut se bude rušit. Budeme normální nájemníci s normálním nájmem. Veškeré sociální výhody pryč. Dosedilová, Brno. Paní Dosedilová, to je přesně o tom, o čem jsem hovořil. Přesně o tom jsem hovořil. Tady dáváme peníze, já jsem se dočetl, že budou dostávat ukrajinští váleční uprchlíci,
když maximální většina z nich pochází z oblastí, kde je 1000 kilometrů vzdálené to bojiště, takže budou dostávat ještě šílené peníze od 1.7. teďka, dostávají na bydlení, aby je nemuseli ti lidé, co je tam ubytovali, a ty firmy, kterým to platil stát, tak aby je náhodou nevyhodili, tak jim to budou doplácet těm lidem, těm uprchlíkům, aby si to mohli zaplatit. A už jsem slyšel jednu vedoucí penzionu na internetu, která říkala, že se bavila s těma Ukrajincema, že dostanou ty peníze a oni řekli, že nic platit nebudou a že se stěhovat nebudou, že tam zkrátka budou, že tam zůstanou a si je zkusejí vyhodit. Tak kde to jsme, prosím vás? V naší vlastní zemi. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Tady Drahoslav Duraj z Dolních Kounic. Já vás zdravím, už jsem vás dlouho neslyšel. Pane Kapale, mě mrzí hrozně, že jsem nemohl být na akci Rodiny Svobodného rádia, ale už dlouhodobě jsem měl naplánovanou motorkarskou akci na Slovensku, takže mi to velmi, velmi mrzelo. Doufám, že došli k vám pozdravy. Došli. Bylo to opravdu upovedené. Můžu vám říct, že si všichni, kdo tam bylo, byli tam hodně nějakých příznivců, tak si všichni pochvalovali, že to je daleko lepší prostředí i lepší přístup toho personálu, než na té Velké dobré. No tak já se budu těšit určitě na příště, to tam musím být. No my to zase tam chceme, pokud nám to dovolí, tak bychom to tam chtěli příště udělat zase. Výborně. Pane Kapale, já bych chtěl reagovat na pořad s panem Marčekem, co jste měl minulý týden, co jsem si poslechl ze záznamu. A on zmínil noční vlky a jejich zástupce pro Slovensko, který byl tvrdě persekuován. Ano. A navzdory tomu, jakože jak říkal, že jakýsi motorkáři brat za brata, kteří zdánlivě ve svých počinech nebyli omezováni, a toto se mu zdalo jakože divné. Jo? Tak já bych se chtěl podělit s vámi jakože o vlastní zkušenost. No povídejte. Z jezdci brat za brata, kde za půl roku mám s těmi bohaté množství zkušeností, hlavně vlastenecké zážitky, jako pocit sounáležitosti a pospolitosti. Jsou to hrdí slovenští a čeští patrioti. Jo? Byl jsem na několika těch akcích, které pořadali pro rodiny, příznivce, patrioty a prostě pro srdcaře, jsou to hrdí čeští a rovní lidé. Jo? Přesně tak, jako to cítíme my v rodině Svobodného rádia. Jakože po půl roce jako aktivit s těma dokonce nás pozvali do jádra, brat za brata, mě i přítelkyni a sestru. Jo. A mohl jsem se účastnit na motorce jako motorkář jízdy míru, vděku a pokory, který vrcholil 9. května na Dukle. Jo. A za mě to byl úžasný zážitek, kdy naprosto se ctí a pětou se veřejně vyjadřoval vděk osvoboditelům, padlým vojákům, partizánům a hrdinům, jo, kteří byli díky součinnosti s nimi popraveni s rodinami. Setkal jsem se i s lidmi, kteří nám tak moc děkovali a byli vděční, že jsme přišli a děláme něco pro osvěžení historické paměti, jo, na kterou mnozí zapomínají nebo by radši vymazali nebo překreslili. A v České republice s bratama jsme byli po pětních místech, jako jsou třeba Lidice, Terezín, Ležáky, Javořičko a Ořechov. Jo. A v Ležácích jsme se setkali s akcí ministerstva vnitra, kde tam měli jakože pětní akci, což jsme jako nečekali, že tam bude. A zařadili jsme se jako nakonec a poklonili se a položili věnce. Jo. Takže jsou to opravdu patrioti a skvělí lidi. Tak tady bych to asi uvedl na pravou míru. Ale on, pan Marček, jako je chválil a právě říkal, že ten slovenský představitel byl šíleným způsobem diskriminován a zničen v podstatě s vládními úředníky a justicí. Jo, takže to je... To byl ten z nočních vlků. Nočních vlků, ano. Ano. A brat za brata, to nejsou noční vlci, i když teda... Já vím, oni s nima spolupracují. Ano, je to pravda. Každopádně já si vážím, pane Drahoši, všech lidí, kteří se nebojí projevit vlastenectví a něco pro to dělají.
protože dneska se to ovlastenectví v podstatě používá mainstreamem a těmi lepšo lidmi jako nadávka. Ano, bohužel. Ale my se nebojíme a jsme hrdí, nenecháme si skřivit tento názor. Jo? A právě, že je hezké, jak prostě Čechoslováci, jak takhle jako drží spolu a dělají takové akce. A proto mám rád vás, mám rád Brat za brata a všichni lidé, co toto mají společného a prostě drží spolu. A právě proto já beru slovenské hosty, kterých si vážím do vysílání. Perfektní. Jenom tak jsem chtěl dodat, respektive sice moc do pořadu nevolám, protože jsou tady dotazy, které jsou od našich posluchačů fundované a prakticky se orientuju, takže nevolám, ale tady jsem chtěl přispět. Děkuju moc, jsem rád, že jsem vás slyšel. Já taky, pane Kapale, já pozdravuju všechny u vás doma a posluchače, co jsou napřímu. Děkujeme, vyřídím. Naschledanou. Naschledanou. Ano, pan Drahoš byl opravdu pečlivým návštěvníkem našich srazů a je mi líto, že tentokrát se mu to krylo právě s touhletou akcí, tak snad příště to vyjde. No a já se zatím podívám na další SMS-ku. Dobrý večer, s tím, jak šéfové neziskovky jezdí v minulových vozech, berou statisícové platy a tak dále, to je hrůza. Nestydím se říct si hnus. Lidé posílají dárcovské SMS třeba 30 korun a na vypsaný účel z toho často jdou jenom 2 nebo 3 koruny. To je perverzní. Ale 57 bilionů se neziskovkami asi neprotočí. To se někdo upsal. Já to tady mám napsané, tak já nevím. Upsal s těmi nulami. Rozpočet je asi 2,5 bilionu. Bude to 57 miliard, což je ale také obludné, píše Jirka Pardubice. A já se, Jirko, podívám na ty nuly schválně. Já se na to podívám, ne? Jenom co to tady najdu, kde jsem to tady měl. To teďka najít, já bych spočítal ty nuly. Jo, tady. Takže helejte, hned vám řeknu, kolik tam je nul. Je tam 57 tečka a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. 57 a 9, 0. Takže, jestli se tam někdo upsal v těch třech nulách, nevím. Ale i tak, kdyby to bylo 57 miliard, i tak by to bylo hodně. Tak, a ty tady mám ale další zajímavou informaci, se kterou bych se s vámi chtěl rozdělit, jenom co to tady najdu teďka, protože se mi to jaksi ztratilo, když jsem hledal ty nuly. Tak. Tady. Vážení, tady přišlo mi varování, že se objevilo v obchodech nové svinstvo. Nekupujte nic, já to přeštu celé, nekupujte nic s nálepkou APEL, píše se to APEL. Právě se objevil v našich obchodech s potravinami, dnes jsem ho viděl poprvé. Jsou to okurky, nejsou zabalené v plastu, ale je tam velký nápis, že jsou pokryty APELem, aby byla chráněna jejich čerstvost a omezil se plastový odpad. Na okurkách je i samolepka s nápisem APEL nebo APEL. Ověřil jsem, že společnost je financovaná Billem Gatesem a dalšími a VHF to schválil. A zkontroloval jsem web, nenajdete tam žádné informace o tom, co to ten APEL je. Podívejte se na často kladené otázky. Také vám říkají, abyste nekupovali, pokud máte obavy. V Kanadě je to zatím všechno o okurkách a možná jablkách. V USA je to avokádo, jablka a myslím, že možná i limetky a citrony, okurky. Společnost je velmi tajemná. Toho, o jaký produkt vlastně jde, a nejde to smít bez ohledu na to, jak je to vydrhnuto. To dokonce říká na webu, se to FAQ, to je ten Mezinárodní potravinářský
úřad. Údajně mohou podržet, vydržet produkty až třikrát déle čerstvé. Také najednou cena okurek často dneska klesla na něco málo přes $3 za 3 okurky a balení nebo $1,27 za okurku. Opravdu chtějí, aby lidé tyto okurky kupovali. Bezpečnostní list říká Appeal standardní věty o nebezpečnosti. Je tam H1318, způsobuje v tom výrobku, v tom opatření, způsobuje vážné poškození očí. H1317 může vyvolat alergickou kožní reakci. H3 18, vážné poškození očí. H3 17 může vyvolat alergickou kožní reakci. H4 12, škodlivý provodní organismy s dlouhodobými účinky. A tam dále jsou pokyny pro bezpečné zacházení. P280. Používejte ochranné rukavice, ochranný oděv, ochranné brýle, obličejový štít. Dále norma P302 plus P352. Při styku s kůží omyjte velkým množstvím vody. Takže to se zatím objevilo ve Spojených státech tohleto a je zatím Bill Gates. A tady se pisatel, co mi to posílá, obává, aby se to, co nevidět, nedostalo i k nám. Takže jakmile tam uvidíte tu značku APEL, tak radši od toho ruce pryč. Tak. Takže to bylo asi to, co jsem vám chtěl říct o těch potravinách. Navíc jsem se dozvěděl, že některé ty řetězce prodávají mouku s těmi mletými brouky v tom a je to tam tak malý, napsaný, něco tam je napsané, nějaká značka, která znamená ty brouky, ale když to člověk nevidí ani s brýlemi a neví, co to znamená, tak to neví, jakou tu mouku koupí. Zatím ale to prý prodávají jenom snad Lidl a Kaufland, já teď si nejsem jistý. Takže ani do jednoho, v jednom my mouku nekupujeme. Tak. Další SMS-ka. K setu cikánů a banderovců v Pardubicích. Bylo to u hospody, kam obě etnika chodí nasávat a ukáčka neprozřetelně šla do cikánů, ale naproti jsou domy výhradně cikánské, takže napadeným přišel rychle tucet na pomoc. Idioti na diskuzi Seznamu, co fandí banderovcům, ječí o takzvané cikánské férovce 15-3. Ale to si banderovci fakt vybrali špatné místo a prdelím zachránili policajti, píše Jirka z Pardubic. Víte, já jsem nehovořil o tom, že je dobré, aby se rovali s těmi Ukrajinci. Já jsem hovořil o něčem jiném. Jak se ty cikáni dokáží okamžitě sjednotit. A okamžitě jde ta komunita jeden za druhého. Zájemně si šíleně pomáhají. A to my Češi neumíme. Kdybychom tohle to uměli, tak by se ta pětikolka v tom 2021 v těch volbách nemohla dostat k moci. Protože kdyby to těch přes milion hlasů, kdyby to nespadlo pod stůl, ale dostala to jediná strana, která se tam potom dostala s vlasteneckým programem, tak to by už nemohli až tak zase sfalšovat. Já věřím, že se ty volby falšují, ale nevěřím, že by sfalšovali, kdyby dostala nějaká strana třeba 40%, 45% hlasů, takže by z toho udělali jenom třeba, nevím, 12. To jsem přesvědčen, že by to nemohli udělat, protože to se dá dohledat. Nějaké ty drobné odchylky se tam schová, ale takovéhle ty, takže tak, tam jsme se nedokázali sjednotit. Roztříštili jsme se. Tamhle byla jedna vůdkyně, tamhle byl jeden vůdce, všichni viděli, že mají na Facebooku velkou podporu, 1,5% a dostaneme penízky, nakonec nedosáhli na nic. Takže tak to bývá, když se lidi nedokážou sjednotit. Tak vemu další SMS-ku. Dobrý večer znova. Ten zničený občan SR se volá Josef Hambálek
a Evropská unie ho umístila na sankční seznam bez udání důvodu. Překládám to ze slovenčiny. A Slovenská republika vlastního občana nijak nebránila ani se ho nezastala. Právě naopak s Evropskou unií kolaborovala. S pozdravem Slávo Kiš z Komárna. Takže pane Kiši, děkuji ještě jednou, jste nám to napsal, ano. O tom hovořil pan Petr Marček, jak s ním zametli, že mu účty zablokovali a showroom mu zavřeli. Zkrátka a dobře, demokracie jak vyšitá a la Evropská unie a všechny její kolonizální státy. A to je jak Slovensko kolonie, tak Česká republika. A nejenom, že jsme kolonie Německa, tedy vůči státu Evropské unie, ale my jsme taky kolonie Američanů, protože Evropská unie vznikla jenom proto, že jim to tam za mořem povolili. Kdyby to nepovolili, tak by Evropská unie nevznikla. Tak další telefonát vemu. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia, rodinu Svobodného rádia. A já nevím, čím začít. No. Je toho strašně moc na nás. Jsou to ty nátlaky cenzurový, protože ta cenzura posiluje. Jo. Musíme si to uvědomovat, že i ty alternativy se začnou trošku měnit. Jo? A no, je to takový složitější téma, ale my jsme právě ti hrdinové, děkuju panu rodiny Svobodného rádu panu Drahošovi. Dokupalovi, ano, Drahošovi, přesně tak. Tím i zdravím na Moravu teď měl se Bohdana za Vinou Hrabu. Ano, ano. Počkejte, já jdu zavřít slepice. A pane Kapale, je to prostě všechno na ruby. Jo, a my už to tady říkáme, jak jste zmiňoval už kolikrát léta. A mně přijdou ti lidé čím dál hloupější. Já jsem si myslel, že to bude naopak. Jo, že budeme posilovat, ale když to koukám kolem sebe, tak mi to přijde, že víc to obyvatelstvo hloupne. A teď jsme právě v tom období toho přechodu těch generací a doufám, že ta mladší generace to převezme a zase bude normální, jako jo. Protože to LGBT a tohleto, když to vidíte, co se děje, jo, to je šílený. A lidé, mě právě štve to, že ty lidé na to nereagují. No, oni mají dítě do školky, dítě do školy, tohle a jedou si svůj život. A nekoukají na to, co z toho dítěte jim vyroste. To mě mrzí, jo, to přeci nejde, když jsme rodiče, kurňané. Musíme ty děti vést k té spravedlnosti a k té pravdě. Ne, přeci. Já, přesně, ale tohle to se dělo už za minulého režimu. A třeba já jsem to dělal tak, že jsem si s dcerami vypovídal o tom, jaká je pravda a to se tvrdí v rádiu a v novinách. Ano. A vždycky jsem jim ale říkal, holky, nikde o tom nemluvte, protože už mám těch problémů takhle dost, tak abych neskončil za mřížema. No, my to máme mnohem horší, že ty holky dnešní generace mají telefony v ruce, přesně, pane Kapale. Tak a oni jsou prostě mnohem, mnohem víc vymítější, ano, než byly ty naše, ano, děti. Přesně tak. Ano. Ale může vás potěšit, pane Pepo, že máme tady v podstatě takové indicie, že ta generace těch našich dětí, tak ta je mnohdy ztracená. Ty už jsou vymitý. To jsou lidi, kterým je dneska 40, 50 let a ty jsou za těch 30 let vymitý. Ale... No ne, pozor, já jsem 40-tník ještě zatím teda, no, takže... Ale výjimka, já jsem přesně výjimka, tak, no. Přesně tak. Ale kdo se začíná probouzet, jsou ti 15, 18 letí, ty mladší generace, jo? Protože ty už to vidějí ve škole a začínají prohlížet. A to je velká naděje do budoucnosti pro nás jako pro národ. Já si to myslím taky. Tohle, co jste mi teď sdělilo, tak právě věřím té mladší generaci, no, než té, která byla ovlivněna
tím letím LGBT plus minus krát děleno, nebo co no, to jistě, je. No jistě, ještě si přeštěte, pane Bepo, že nejvíc vědí o tom minulém, jako oni říkají, komunismu, i když ani netuší, že tady nikdy žádný komunismus nebyl. Já za komunistů chytal čolky, skákal jsem do hejna teď mi zase vypadly od žab, prostě do pulců, to bylo hejna pulců, ano, tam prostě jsem skákal do vždycky do mraku černa, jo, s výpustěm. Vůbec ty děti to nezažijou. Já jsem chtěl říct jinou věc, že nejvíc o tom, jak se žilo za minulého režimu, vědí ti, kteří se narodili až po 90. roce a nikdy ho nezažili. Přesně tak, to ano, je to tak. Je to tak. Ale my, kteří jsme v tom žili celý dospělý život, teda do víc jak... No já měl být pionýr, že jo, já měl být pionýr a když jsem měl už jako naučenou tu přísahu, tak mě prostě řekli ten den, přišla demokracie, nedostal jsem ten voznáček, já jako dítě, já trpěl na ten voznáček. Tak jo, aby to dostal zase na další. Určitě, ano. Taky se. A hlavně Soni se přeju moc zdravíčka. Ano, a ke včerejším narozeninám moc prostě toho zdraví. Hlavně, nic jiného nepotřebujeme, jenom to zdraví, ano. Tak jo, vidím, mějme se dobře a mějme se rádi, dobrou noc. Dobrou. Tak já se podívám na další SMS-ku. Dobrý večer, myslím, že kdyby stát hospodařil, teďka vemu SMS-ku, pak zavolejte znova, prosím vás. Myslím, že kdyby stát hospodařil a naše daně šly tam, kam mají, nebylo by žádných neziskovek třeba. Afričané se množí geometrickou řadou a není naše povinnost se o ně starat. Vendula se mazaně nalepila na svobodu a zvykla si hold žít na vysoké noze. Holka jedna. Děkuji vám a zdravím. Blanka T. z Brna. Ona to samozřejmě není jenom paní Vendula Pitzingerová, jak se jmenuje teďka, nevím. Jmenovala se Svobodová, že jo, ale ono je tadyhle těch, tam paní zmínila Terezu Maxovou, oni jsou to všechno holky obchodnice a vědí, jak si vydělat lehce bez práce peníze. Tak, a domů další, ještě se podívám, já jsem kdysi četl knížky z doby prvních charit ve Spojených státech. Třeba manželka Franklina Delano Roosevelta, Eleanor, byla předsedkyní charity, která nejenom, že to dělala zadarmo, ale ještě tam dávala ze svého peníze. Tak dřív fungovala charita i ve Spojených státech. Dneska jsou to neziskovky, ale oni jsou to velmi, velmi ziskové neziskovky. Takže to se naprosto změnilo. Tady píše, pro boha lidi, neposílejte peníze neziskovkám, dávejte přímo potřebným. Dosedělová z Brna. Paní Dosedělová, vemu teď telefon, pak se v kaši SMS vrátím. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra z Ústí nad Labem. Dobrý večer, paní Věro. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapal, velice. A zdravím všechny posluchače. Tak jsem si dovolila na chvilinku zavolat ti, když se mluví o těch charitách a handicapovaných, protože to s tím všechno souvisí, že jo. I když jsem vás neslyšela celý teda povídání se přiznám. No, já jsem sama dělala v charitě, já sama jsem postižená, takže... No, těch příběhů, co by člověk mohl povídat, aby bylo strašné. Tak krátce, paní Věro, prosím pěkně. Krátce. No a jenom řeknu třeba poslední, co jenom mi teď povídala kamarádka, což je taky docela tristní v podstatě. Ona už je na invalidáku, protože nemá kloub kyčelní po reoperaci kyčelního kloubu. No a prouchatý invalidák, který měl vlastně od pojišťovny, a na to, aby on si ho člověk totiž sám nemůže ani opravit a musí na to teda ho dát nějakému opraváři, jednomu, který je na celý severní Čechy, dostane náhradní a po dvou měsících pán přijel a vyzvednul si ten svůj náhradní a nepřivez ani ten opravený, neboť prej byl vystavený špatný papír a podobně, od paní doktorky.
Já jsem o tom hovořil, nám se stalo něco podobného, nakonec jsme si to koupili za své peníze. Takže no, to paní, většinou dopadá. No, tak takhle to dopadá. Paní Věro, díky za zavolání, ale já tady mám ještě toho hodně. Jo, tak to jo, tak dobře, já se omlouvám, no nic, no. Tak já přeju hlavně, ať se to už nějak prolomí. Já si to přeju taky, děkuji. Myslíte, že jo? Já myslím, že ještě ne, ale moc si to přeju, aby se to stalo, ale ještě je brzo, ještě se to nestane. Ještě brzo, no, aby jsme měli to trpělivost, no musíme jí mít, no máte pravdu. No. Tak jo, tak já vám ji přeju a přeju hlavně zdraví. Mějte se krásně. Díky, nashledanou. Nashledanou. Tak paní Dosedilová, přesně to bylo vidět, když bylo to tornádo na té Jižní Moravě. Tam se dávaly peníze různým neziskovkám a ty neziskovky si tam uloupily tak velikou část peněz, že se na ty postižené dostalo strašně málo. A proto jsme udělali to, že jsme vybírali peníze na dvě konkrétní rodiny, a těm konkrétním rodinám jsme ty peníze dovezli osobně a dali jim je přímo. Do ruky na, samozřejmě oproti podpisu a přepočítání. Protože nevěřím těm neziskovkám, tak jsme to udělali takhle a nebyli jsme sami. My, když jsme tam přijeli, tak my jsme tam přijeli těsně po tom tornádu do Mikulčic, tak tam nás policajti nepouštěli tam lidi, protože tam jezdili lidi se na čumendu. A když jsme jim řekli, že vezmeme peníze postiženým, tak je ani nechtěli vidět ty peníze a hned nás pustili. A viděl jsem tam těch aut podobných s těmi finančními dary přímo určitým lidem víc. A já si myslím, že to je nejlepší, nejrychlejší a nejčestnější pomoc, když ty peníze dostanou všechny vybrané peníze ti, kteří to nejvíc potřebují. Tak takhle máte pravdu, paní Dosedilová, tohle to je opravdu nejlepší. Tak a jdeme dát další SMS-ku. Zdravím, pane Kapale, já dětem také vykládám to, co jsem se učil já ve škole a porovnáváme, co oni. Vždy se jim to snažím vysvětlit, že v televizi a na internetu to začínají kroutit jinak, než to bylo. Vždy si to nějak vysvětlíme a pochopí. Chce to neustále vysvětlovat a diskutovat, píše Aleš Maurer. Pane Maleši, a to je přesně to správné, co děláte. Takhle byste to měli dělat všechny rodiče, nenechat ty děti růst jako dříví v lese, aby je neotravovali a radši, ať si jdou na ten počítač nebo na tom telefonu dneska, ale komunikovat a vyprávět těm dětem, jak to je ve skutečnosti, ukazovat jim fakta, třeba na tom internetu, ale fakta. A ty děti, věřte tomu, že ty děti, já to moc dobře, protože ty děti začnou najednou mít úplně jiný náhled na ten život a na svět, než děti, které jsou nechané vyrůstat v tom křoví a houští dezinformací. Takže díky moc, děláte to dobře. Tak podíváme se na další. Já tady mám ještě jednu věc, kterou bych vám chtěl říct. Vážení, ono už je to starý z loňského roku, ale teďka jsou prázdniny, po prázdninách se bude chodit do učebních oborů. Kdo bude v České republice v budoucnu pracovat? Všichni chtějí být vzdělanci s titulem. V největším a jediném učilišti na Vsetíně nepřijali letos, tedy v loni, do učebního oboru zedník ani jednoho učně. Nepřihlásil se nikdo. Je bída o zedníky, instalatéry, opraváře všeho druhu, kominíky. Můžu potvrdit z vlastní zkušenosti, šílený sehnat kominíka. Odborníky na práci se dřevem, železem a tak dále. Za to neziskovky už existující, nebo desítky či stovky těch, které teprve vzniknou, a ono už jsou jich tisíce, mají o podhoubí postaráno. Univerzita v Olomouci se stará o odbornost mladých například v těchto oborech. Poslouchejte, jaké obory se studují na Univerzitě v Palackého. Tyto studijní obory jsou ověřeny, píše pisatel. Centrum pro studie komiksu, katedra politologie a evropských studií, katedra sociologie, andragogiky a kulturní antropologie, administrativně právní klinika,
antidiskriminační právní klinika, environmentální právní klinika, lidskoprávní klinika, právo pro každý den, street law anglicky, právní klinika ombudsmanské praxe, studijní obor, prosím, právní klinika sociálních práv, to znamená, aby věděli, na co mají ti určití lidé právo a na co ne. Studentská laboratoř lidských práv, Centrum prevence rizikové virtuální komunikace, Katedra aplikovaných pohybových aktivit, Katedra přírodních věd v kinantropologii, Katedra společenských věd v kinantropologii, přírodní a společenské vědy, Právní klinika uprchlického a cizineckého práva, prosím. A tady dál písatel píše, dokážete si někdo představit uplatnění absolventů těchto oborů? A aby to nebylo pražákům líto, tak v Praze na Univerzitě Karlovy mají úžasná témata diplomových prací. Takže níže jsou inteligentní témata závěrečných prací a ty jsou veřejně dohledatelná na internetu. Takže já jenom které to jsou vysokoškolské tituly získané v oboru. Současný život superžen po zániku primární rodiny. Byla to, nebudu jmenovat jména, protože tady uvedeny jména, byla to Univerzita Karlova, obhájila 17.9. ta studentka 2018. Další téma doktorandských studií. Žárlivost u heterosexuálních a homosexuálních žen. Datum obhajoby 13. února 2019 obhájila. Další souvislost mezi osobností majitele a behaviorálním profilem jeho kočky. Datum obhajoby 31. 2019, takže získala za tadyto práci titul, prosím. Když muži tančí, konstrukce maskulinity ze strany mužských aktérů pole dance. Takže obhajoba 13.2.2019 upozorní, že všechny tyto práce, ty studentky, většinou to byly studentky, zatím všechno jenom studentky, tak to obhájili a získali za to tituly. Další výskyt sexuálního obtěžování studujících na českých vysokých školách v roce 2018, porovnání s výzkumem z roku 2008, obhájila 13.2.2019. A další strategie seznamování homosexuálních mužů. Napsala to dívka, žena, obhájila 13.2.2019. Úžasné téma. Další konstrukce otcovství v předporodních kurzech pro heterosexuální páry. Studentka obhájila 14.2.2019. Subjektivní pohled českých žen, žijících v pražské čtvrti 10. na počátku nového tisíciletí na mateřství. Hodnota, společenská nutnost nebo zátěž. Opět žena nebo dívka 12.2.2019 obhájeno. Tak já to nebudu číst, vážení přátelé, všechno, protože tady to je strašně dlouhé. Například tady jedna obhájila a všechno jsou to holky. Všechno to jsou holky. Tam jsem neviděl jediného chlapa. Takže obhájila třeba z téma žárlivostů homosexuálních žen a další Češky chtějí být krásné všude. Labioplastika. Představy o estetice a tělesné způsobilosti vagíny. Takže toto byla Fakulta humanitních studií obhájeno 2018. Takže aspoň vidíte, kam vede, a tady toho je moc a moc, kam vede naše humanitní vzdělání. Jaký to rozdíl mezi mojí generací, kdy to byly opravdu velmi, ale velmi těžké školy. Tak tomu poslední telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Zdravím. Zdravím i Pepu a chci ho pokrát, a že jeho slepice jsou takzvané nočnice, že mě už půl hodiny sedí na Gřinže, ale chtěl jsem jako se vyjádřit k tomu, že jsem spíš na vaší straně a jsem spíš skeptický ohledně toho, že ti lidé dneska, jako, že to ještě musíme více klesnout, že bohu, já si myslím, že oni neprozhnou. Ještě ne, ještě ne, ještě ne, ještě
Ještě tady nemají děti večer hlad. Ano, a přesně tak. A chtěl jsem popřát paní Soničce brzké uzdravení, jako určitě, protože to je také taká dobrá duše z Monoradia. A chtěl jsem říct, aby jsme zítra jako jménem posluchačů všech, abyste jménem posluchačů z Monoradia popřál Tomiovi Okamurovi narozeninám zítřejším. A až to jde, bo teďka našlapuju fakt už na ten a na, jako na správnou vlnu a jde, tady, a jde přímo, že chce být ve vládě, furt to mluví. A taky, jak, co paní Bobošiko, nějaký jedovatý šíp, bezvýznamné věci, nějaké vyznamenání. Ale jediné o důležitých otázkách za 9 let, co vlastně v politice, ve vrcholné, ani jedno proti zájmům lidů nehlasovali poslanci SPD. Ani jedno. Nešli proti lidem. Takže, ano. Ani, tak jsem chtěl zdůraznit, a jestli byste tak ten, a jinak perfektní pořád. A zdravím všechny posluchače, a se vám daří, a zase těším. Mějte se krásně. Dobrou noc. Pane Bohdane, děkuji moc. No? Jo. I vám, ať se daří, ať opravdu, ať se taky zdravej, protože... Já jsem právě teďka dozbíral ještě PS, jsem dozbíral imperialistickou brouka, mandelinku bramborovou, je to, tak jsem si vzpomněl, že z západu fakt nepřišlo nikdy nic dobrého, tady do naší republiky. Tak to jsem tak jako takovou humornou vsuvku, no. Takže my tady brambory nemáme, tak tady nemáme ani amerického brouka. Jo. Takže tak jsem chtěl, takže tak, zdravím všechny posluchači a mějte se krásně. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání nad dopisy posluchačů s interakcí. A jenom upozorňuji, že zítra, kromě pravidelného čtení o Titaniku, skvělého Miloše Hubáčka od 5 hodin, od 17 hodin, od 19 hodin bude hostem Svobodného rádia Studia Beta pan plukovník Jaroslav Štefec, kde se budeme bavit o dvou zásadních tématech. První zásadní téma je, co pro nás bude znamenat česko-americká obranná smlouva, včetně všech peripetií. A druhé téma, jak to vlastně bylo s povstáním nebo vzpourou Prigožina. Takže tato jsou dvě hlavní témata, o kterých si zítra s panem Štefcem budeme povídat a já myslím, že to bude velmi zajímavé povídání. Takže ode mne to je ze Studia Beta všechno. Já se s vámi loučím, přeju vám krásnou dobrou noc a zítra se budu těšit opět na slyšenou.